Mimo úrovňové křížení s železniční tratí v ulici Poděbradova je jeden takový zlomek vůbec v té struktuře, v tom skeletu, dopravním skeletu města Hradce. Ale skelet, který je velmi důležitý, protože chceme-li nějakým způsobem jako město využít tu lokalitu Temešváru, to znamená mezi těmi dvěmi tratěmi, tak tam musíme zajistit bezpečný průjezd a dopravní napojení. A toto je jedna z oblastí a samozřejmě těch řešení je spousty. Domnívám se, že v rámci projektu zdvojkolejnění na Pardubice bychom měli šáhnout k tomu mimoúrovňovému křížení, protože do budoucna je to samozřejmě perspektivní. A teď jde o to, jak ten projekt bude vypadat a musíme sladit zájmy toho projektu a města spolu se zájmy občanů, kteří tam v okolí bydlí. Čili nabídnout jim vizualizaci toho, jak by to mělo vypadat, jaký režim tam bude. Já vím, že je tam strach z toho, aby touto cestou neobjížděly třeba kamiony. A to se všechno dá řešit jednak konstrukčním řešením a jednak dopravním značením. Čili je to opravdu o komunikaci mezi radnicí a občany. Tak přiznám se, že celá ta záležitost je hodně komplikovaná a složitá. Jedná se o významnou dopravní stavbu a je potřeba se na to dívat i z pohledu dlouhodobé životnosti, která by měla být na 30, 40 až 50 let. A je to velice složité, jak vyřešit vůbec celý ten problém a vyžaduje to i celkovou koncepci dopravy toho celkového území, kterého se to týká. Co se týče těch křížení, tak samozřejmě diskutujeme i v našem klubu o této problematice s odborníky a momentálně bychom se asi přikláněli k té variantě 2, která předpokládá v Honkově ulici zjednosměrnění z centra města pro individuální automobilovou dopravu a obousměrné zpřístupnění pro cyklisty a pěší a v ulici Kuklenská, křížení na Poděbradovou, tam by se mělo jednat o zase zjednosměrnění individuální automobilové dopravy směrem do města a zachování obou směrů pro cyklisty a pěší. Je to k diskuzi pořád ještě, takže je to spíš řešení, které by se nám zdalo asi nejideálnější, ale neznamená to, že je to konečná, protože skutečně je to potřeba prokonzultovat z odborného hlediska, co je vhodnější a zase chápu, že musíme být i citliví k těm občanům, kterých se to přímo dotýká, kteří bydlí v té lokalitě a kteří tam žijí, takže... Pokud se jedná o ty přejezdy nebo podjezdy, tak jsme to probírali poměrně podrobně. Tady neřeknu asi úplně konkrétní odpověď, ale pro nás zcela nejpodstatnější je, aby bylo realizováno to zdvoukolenění tratě pardubické s těmi doprovodnými investicemi, jako je rekonstrukce Kuklenského podjezdu, rekonstrukce nádraží a podobně. A rádi bychom, aby ta akce byla připravená tak, aby pokud možno vzbudila co nejmenší odpor vlastně místních obyvatel a nebyla ta stavba ohrožena. To se týká jednak tedy toho, že podporujeme takové řešení, které pokud možno zachová tu kaštanovou alej, to je první věc. A druhá věc jsou ty přejezdy nebo podjezdy, tak tady bychom byli rádi, kdyby se opravdu jednalo s těmi lidmi a došlo se k nějakému konsenzu, aby tady skutečně nebylo napadáno v řízení vlastně celý ten záměr a zkrátka nedošlo k nějakému zdržení nebo dokonce vlastně přerušení a ukončení toho záměru té rychlé dvoukolejné trati do Pardubic. Takže pokud nebude zbytí, tak podporujeme i tu variantu úrovňových přejezdů. Pokud se podaří s lidmi domluvit, přistoupili by na ten podjezd, může tam být. V tomhletom směru nejsme úplně jednotní, někteří by raději ten podjezd, někteří z nás by raději zachovali ty úrovňové přejezdy, takže v tomhle tom je, vidíme to opravdu jako úkol pro město komunikovat a snažit se hledat kompromis a konsenzus s těmi místními obyvateli. Po jednáních na ministerstvu dopravy a potom na SFDI a SŽDC a s projektanty a po jednání i s hnutím Kaštanka vlastně se jeví jako nejschůdnější pro naše město to křížení mimoúrovňové pro pěší a cyklisty,
těch třech punktech Poděbradová, Kuklenská, Bezručová a případně v té oblasti Kuklenské založení tubusu pro eventuální budoucí napojení. Tak tyhle ty dvě varianty doporučuje náš klub k dalšímu zpracování. Tak samozřejmě my studujeme rozdíly mezi jednotlivými řešeními. V současnosti nedáváme přednost vyloženě žádnému řešení, protože ještě nemáme dokončený všechny názory našich specialistů na dopravní stavby. Jedná se o to, ale už jenom z našich vyjádření bylo, že je potřeba maximální ohled k obyvatelům Kaštanky. V tomto jsme inicializovali i usnesení, ve kterém jsme zastupitelstvo zavázalo vedení města k tomu, aby do této lokality nebo k této lokalitě postupovalo maximálně šetrně. Domníváme se, že obě varianty nebo všechny tři varianty mají samozřejmě něco do sebe a je potřeba je opravdu zodpovědně posoudit. Některé mají výhodu třeba z oblasti bezpečnosti, zase mají třeba rizika s vodou, některé mají zase výhodu v tom, že se co nejméně zasahuje do té lokality, takže pro nás je důležité právě to zodpovědné posouzení s těmi dopravními inženýry. Já si myslím, že tohle to nakonec vyřeší odborníci. Názor, který je můj a myslím si, že i celého klubu, je v tom, že musíme zabezpečit rozvoj města, musíme zabezpečit rozvoj lokality, nesmíme v tom městě udělat přehradu pro dopravu, což je trať, a musíme zabezpečit prostupnost přes tu trať. Jestliže nám stavební normy nebo předpisy Evropské unie nebo kterékoliv jiné předpisy řeknou, že se to musí udělat mimorovně, bude se to asi muset udělat mimorovně. Jestliže najdeme jakékoliv jiné řešení, přikloníme se k tomu řešení. No tak můj názor a myslím si, že i názor celého klubu je takový, že čím více bude plnohodnotných křížení mimo úrovňových se železniční tratí, tím je to pro dopravu a pro město Hradec Králové lepší. Takže jednoznačně budeme podporovat plnohodnotné mimoúrovňové křížení, to znamená podjezd, který umožní podjezd pro osobní menší nákladní automobily, pro cyklisty i pro chodce. Jenom jeden podjezd, který v současné době je na ulici Kočárova nebo Pražská, v případě jakékoliv nehody, když se zablokuje, tak se zablokuje doprava v jedné třetině města a to je velice špatné řešení. Takže jednoznačně preferujeme plnohodnotný, plný podjezd. Na jedné straně velmi podporujeme mimoúrovňové křížení v Poděbradově ulici, a to ze dvou důvodů. Za prvé je bezpečnější, vzpomeňme, co se stalo s polským kamionem, vzpomeňme, co se stalo s autobusem v Březhradě, kdy zahynulo pět občanů, a ministr Ťok sám doporučil mimoúrovňová křížení, aby k tomuto nedocházelo. A za druhé je nutné na základě opakovaného rozhodnutí výboru pro územní plánování plnohodnotné napojení lokality Temešvár, což je velmi důležité z hlediska rozvoje města. Na straně druhé je třeba říci, že toto mimoúrovňové křížení je velmi komplikovaně projednatelné v rámci odporu místních občanů. Co je nejdůležitější, je zajistit, aby zdvojkolejnění mezi Hradcem a Pardubicemi bylo realizováno a aby nebylo ohroženo, protože je to limitováno časově z hlediska čerpání dotací z operačního programu Doprava 2.